Tak čaute lidi, jsem tady zase já a zase tady ten borec. Sorry, ale my za to nemůžeme nějak se tady tomu kokosovi. Sorry, ale nám se vypl iPad, takže nemůžeme natáčet nějak, když se nám vypne. Tak musíme vás znovu, my si vám když tak umluvíme, je to v pohodě. Jo. To je auto, kam auto? Tohle je mýho kamarád, to je jeho, takhle si roztřískal mobil, hajzl. A víte, co si přeje k Vánocům? 17 Pro Max. Hajzl, vidíte? To stojí 50 000. Že blbec. Jo, Tak, jestli si myslíte, že blbec, tak napište yes, a jestli si myslíte, že je dobrý, tak napište no, jo? Pište no. Pište yes, pište. On je to takový kokos. Kámo, dáme tady to. Čekaj. Hej, Teďka jdeme na strašidelnější verzi, kámo. Lidi, my se půjdeme podívat někam jinam a za chvíli se vám ozvem. Čus. Nebo vy budete s náma na tu, jak půjdeme dál, jo? Tak jdeme. Jdem. Máme detektor, zaplej. Jo, no máš, to máš. Hej, já. Nějaký se prostě zapne. Je to mýho kamaráda. On chce prostě 17. Já jsem mu říkal, já ti asi tu 17 koupím, když na mě budeš hodný a každý den se mnou budeš chodit ven. Teda co? Kdyby to byla pravda, tak jsem rád lidi, jako fakt. Start. Třeba fakt jako nový, aby jsem mohl natáčet nový videa pro vás. Že jo? No jak se to zapíná, kam? Startem asi tak poté. No, otevřít to.